Tak jo, dobré odpoledne, vítám vás na dní otevření dveří do magisterských studií. Tady já tedy reprezentuji Institut sociologických studií, magisterské studium sociologie, ale začíná tím řada pro všechny tři magisterské programy a postupně se seznámíte se všemi i s těmi programy dílčími na jednotlivých institucích. Já se jmenuji Martin Hájek, jsem garantem magisterského studia sociologie a budu mít tady vykopnu tu první řadu na Institutu sociologických studií. Tam máme dva magisterské programy, jednak sociologii a jednak veřejnou a sociální politiku. Garantka veřejnou a sociální politiku přijde za chvíličku, takže nepřijdete. Ještě na začátek bych řekl, pokud někdo se budete ptát, můžete se ptát samozřejmě hned, můžete si ty dotazy schovat na konci, je to na vás. Je lepší je si možná zeptat na něco hned, protože na konci už si možná nebude někdo přesně pamatovat, než třeba bych tam proklikal tím na zpátky, když si něco nerozumí. Takže ptejte se hned a bude možná, i to bude lepší pro ty ostatní, že může se rozproudit nějaká debata, nějaké vysvětlení, protože já tady mám na to pár minut, takže to tak prolítnu co mě rychle, ale když byste se něčeho chtěli zastavit, tak budu jedině rád. Nejdřív budu mluvit já, kde teď představím ten program sociologie a pak máme teď zástupní studentstva, Luženu Smrčkou, která by vám řekla, jak to vidí sami studenti, jaký je to studovat sociologii, co všechno s tím souvisí. Tak úplně na úvod, když se tady mluví o sociologii, tak je potřeba k tomu říct tři věci. První věc je, že sociologie je věda, to znamená, že pojímáme ten program jako program vědecký, to znamená, snažíme se učit, sdělovat a získávat vědomosti, poznatky o společnosti, které nejsou známí lidem, kteří jsou okolo, kteří vědu sociologii nedělají. To znamená, přinášíme něco navíc, ještě nějaký vidí navíc o společnosti, protože o společnosti je každý dost chytrý na to, že žije své životy, ví, co společnost je, ale cílem sociologie není jenom to komentovat to dění, ale přinášet něco, co ty ostatní nevědí. Nicméně, kromě toho, že je to věda, která se dívá na společnost jako takovýho nabrouka a popisuje tu společnost trošku jinak než běžní členové, tak ještě má potenciál být kritickou vědou, to znamená nesmířit se s tím, jak společnost sama sebe prezentuje, že společnost sebe sama může prezentovat jako rovnostářská, jako meritokratická, jako spravedlivá, jako demokratická, jako mírová, prostě společnost o sebe nebo o jednotlivých vrstvách, že máme tady nějaké lidi, nějaké elity, máme tady nějaké ztracence a máme tady střední vrstvu a takovou. Sociologie se s tímhletím, s touhletou sebeprezentací společnosti nesměřuje a snaží se zjišťovat, do jaké míry to sedí, do jaké míry je to pravda, jestli to není náhodou iluze, kterou společnost o sobě si vytváří a tak, by se tak tváří, jak dobře, tak sociologie má ten potenciál. Samozřejmě není to cílem sociologie kritizovat to, jak společnost o sobě mluví, ale je tam ten potenciál ukazovat, že to není třeba tak, jak společnost sama sebe prezentuje. A třetí takovou věcí, kterou jsem si vytáhl, že sociologie jako obor a jak my se snažíme i tu sociologii tady dělat, je, že se pokoušíme mapovat věci, které jsou nové, které ve společnosti nebyly. Samozřejmě základem je to, co tak, jak moderní společnost byla popsaná, vlastně od nějakého 19. a 21. století, to, co se o ní ví, ale jde nám o to, abychom se nestratili v knihách, aby jsme pořád by se snažili zjišťovat to, co se děje kolem nás. Nejsme žádní futurologové, že bychom jako říkali, co se stane, co bude, předvídali nějakou budoucnost, ale jde nám o to, abychom hlavně se jedná vztah být ne lidem, společnost a ne lidé, jak společnost a stroje, že digitalizace, virtuální světy, společnost a zvířata, společnost a tělo, tělesnost, což je také něco, co nebylo. Takže tyhle ty oblasti se snažíme mapovat. Obecně to studium na magisterském stupni je odlišné od toho studia na bakaláři.
protože kurzy jsou menší. Když budete studovat, budete studovat. To se, myslím, netýká jen sociologie, to se týká obecně i asi ostatních programů. V menších skupinkách, to znamená 10 až 20 lidí, někdy se můžete ale setkat s kurzy, kde bude prostě 6 studentů, takže jsou to specializované kurzy, kde je méně lidí. Dále to, co máme jako sociologu specifické, že máme výzkumná kolokvia, to znamená, to jsou předměty, které tvoří nějaký výzkum, už velký výzkum, a studenti se na něj podílí a můžou získat tak zkušenosti, jak se dělá velký týmový výzkum, co to všechno obnáší. Pak máme, kromě toho, že máme specializaci, máme ještě společné kurzy, a k tomu ještě platí to, co platí i na ostatních programech nebo jejich bakaláři. Podporujeme výjezdy za zahraničí, to myslím, že to není potřeba říkat. Co se týče toho samotného, té organizace magisterského studia sociologie, tak protože sociologie je opravdu široká od nějakých globálních trendů, globalizace, která postihuje celý svět, až po nějaké drobnosti, jakým způsobem se vyvíjejí stravovací návyky, jedna tomu v nějakém konkrétním prostředí, třeba u dětí, tak my, aby jsme nepokrývali všechno, tak máme 3 specializace, které odráží nějaké výzkumné profilování, které je na naší katedře sociologie. A ty specializace jsou sociologie, veřejnost a politika, sociální antropologie a kvalitativní výzkum, aplikovaný výzkum a jeho metodologie. Kromě toho ještě mají ten program má 3 společné kurzy, které musí navštěvovat všechny studenti, ale ty nejsou zase tak nějak atraktivní pro vás. Tak, co se týče těch specializací, o kterých budu mluvit. Začnu tou sociologií, veřejnost a politika, protože je taková asi nejotevřenější, tak na ní se hlavně učí politická sociologie. Ať už taková tradiční, co se týká volebního chování, ale i tam je velká část sociální mobilizace, protestních hnutí, sociálních nerovností, to vlastně tam všechno počítáme do té specializace sociologie, veřejnost a politika. A když bych řekl, jestli je to spíš teorie nebo empirie, tak tady se to prolíná. Je tam na jednu stranu je tam silný ten teoretický základ, protože aby člověk porozuměl společnosti a ve stavu politice a veřejnosti musí znát nějaké teorie, ale je tam to empirické zaměření, třeba na výzkum protestního hnutí, což tady dělá profesor Císař. Hlavním kurzům patří politická sociologie, social inequalities, to jsem neřekl, část kurzů je učena anglicky. A vlastně chodíme tedy Erasmáci, takže máte možnost potkat Erasmáky i zahraniční studenty v těch českých kurzech, v českém programu. Tady jsou to 2 základní kurzy, které jsou anglické, a pak je tam seminář aktuální veřejné a politické problematice. Kam chodí absolventi tohoto této specializace? Většinou jde o lidi, kteří jsou docela kompetentní k tomu analyzovat současné dění, analyzovat, komentovat a hlavně analyzovat současné dění, to znamená analytici a analytičky veřejného dění, a kteří se uplatní jak tedy v neziskovém sektoru, tak v akademickém výzkumu nebo výzkumu veřejných institucí, ale můžou být i do komerční sféry, třeba práce v nadacích, do politiky média. Myslím, že toto zaměření nebo tato specializace vybavuje ty studenty a nacházejí uplatnění v těchto asi v této orientaci. Nicméně, co je potřeba říci, že vlastně magisterské studium sociologie není přípravka na nějaké jasně dané povolání. Že to není jako, když někdo studuje práva, tak ví, že bude právníkem. Když někdo studuje sociologii, tak jako někteří budou sociologi, že budou pracovat v nějaké akademické instituci, kde budou mít cedulku sociolog, socioložka, ale to je jenom malá část našich absolventů, většina jde někam do praxe. A ta praxe záleží na tom, jak člověk bude psát diplomku, na jaké téma si zvolí, co začne užívat během studia. Co se týče, ještě to jsem neřekl, těch specializací, mezi specializacemi lze v prvním ročníku přejít. Není problém, pokud někdo si při zápisu vybere nějakou specializaci a zjistí, že mu nesedí, ať už lidma nebo těmi předměty,
tak může ještě během prvního roku přestoupit do druhé specializace. Nebo do nějaké jiné specializace. Tak druhá ta specializace je sociální antropologie a kvalitativní výzkum, kde hlavní důraz je na antropologii městského prostoru, urbánního prostředí, sociálních identit, a pak je tam ta metodologická část na etnografii a kvalitativní výzkum, kde má část těch kurzů jsou věnovány kvalitativní metodologii a je na to dáván velký důraz. Tady je v této specializaci méně teorie, více zaměření na empirický výzkum, takže to spíše empirická, jakoby praktická v tom smyslu specializace. Těch teorií je tam tolik a z klíčových kurzů Urban Anthropology, Borders and International Migration, což je jedna část migrace jako jedno velké téma, kvalitativní výzkum, feminist perspective in anthropology, tělo, identita, reprodukce. To je ten vlastně zaměřený na to tělesnost, jak jsem zmiňoval. No a absolventi většinou směří do nějaké oblasti takzvaný people work, práce s lidmi, ať už jsou to neziskovky, které pracují někde v terénu, nebo státní agentury, nebo veřejné instituce, které se zabývají třeba nějakým mapováním nějakých sociálních situací, problematik, nebo do kulturní sféry, režiséři divadelních festivalů, dokonce jsou i absolventi, a nebo do výzkumných institucí, ať už tedy do toho akademického výzkumu nebo do komerčních agentur, kde ale se zaměřují na kvalitativní výzkum, kde nedělají teda ty statistické výzkumy, ty velké srovnice. A poslední specializace je aplikovaný výzkum a jeho metodologie, jak už ten název zní, tak to je metodologické zaměření, kde je především o to, jak tu metodologii používat v nějakém komerčním výzkumu. A je potřeba upozornit, že jde hlavně o kvantitativní zaměření. To znamená, nejde o to, že někdo by chtěl dělat metodologii a matematika ho moc nebaví, nebo statistika moc nebaví. Jestliže byste chtěli do tohoto zaměření, musíte mít nějakou minimální dispozici pro dělání statistiky, pro počítání. A jde tedy především o metodologické empirické zaměření, proto i diplomové práce třeba nemusí řešit nějaký problém věcný, že něco studují nějaký jev, ale můžu se zaměřit třeba na metodologický otázku nějakého třeba měření, jak se měří nějaké postoje, nebo jak, co vlastně, jaká je třeba návratnost, prostě metodologické problémy zkoumají. No a k těm klíčovým kurzům patří analytické metody výzkumu, applied social research, management sociologických dat, který učí ředitel sociologického ústavu tady, a advanced statistics, což je ta statistika. Takže to je k té specializaci, co se týče uplatnění, tak uplatnění je tam asi bych řekl takové nejpřímější, a to jsou výzkumné agentury všeho možného typu, plus ty nejlepší absolventi pak jdou do akademického výzkumu, to znamená pokročují dál v nějakém třeba i doktorském studiu, nebo dělají výzkum na té akademické straně. Také kromě těch výzkumných agentů máme absolventy na té klientské straně, to znamená, pracuje třeba, myslím, že naše absolventka pracuje v plzeňském Prazdroji, jako ta, co zadává ty výzkumy agenturám, což je ta lepší strana. Nejdřív se jde do těch agentur, kde člověk musí dělat to, co mu zadají ty firmy velké, ale pak, když má to štěstí, dostane se do té firmy, tak pak říká těm svým bývalým spolužákům, co mají vyzkoumat pro ně. A to je asi tak všechno. Co se týče přijímaček, tak přijímačky jsou dvoukolové. V tom prvním kole píšete online sociologický komentář na nějakou otázku, třeba jak se proměňují transgenerační vztahy v době sociálních médií, jak spolu komunikují, jestli máte svoji babičku, dědečka na Facebooku ve skupině, prostě taková nějaká otázka k tomu nějak to okomentovat. A pak je tam ještě anglický text a otázky k němu, porozumění. Není to teda z anglické gramatiky, ale je tam prostě nějaký článek odborný nebo kus toho článku. A pak je tam takové platí, nebo říká tento článek, že tohle, a vy musíte zaškrtnout, co ten článek říká.
anebo je tam nějaké ještě třeba, je tam, chybí tam jedno slovo a tam to, co, to slovo, co tam chybí, je to, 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 to a musíte zaškrtnout, které slovo tam chybí. Takže to je opravdu na to porozumění anglickému textu. No a když dostanete aspoň polovinu bodů za to, což není zas tak obtížné, tak přejdete do toho druhého kola, což je ústní pohovor, který je osobní, není to už online. A tam, tam se vám zeptá komise na motivaci, které jsou v každé, té specializace, někdo tam je, a zeptají se vás na motivaci ke studiu. A pak, pak spolu debatujete o tom vašem sociologickém komentáři. Takže když si v tom komentáři jako otevřete nějaké téma, které, protože máte na výběr, dostanete na výběr tři různé možnosti, tak když si vyberete téma, které je vám nejbližší a třeba ho uděláte trošku polemické, tak pak v tom té debatě u toho ústního pohovoru můžete to dál, na to navázat. No a ty výsledné body se vám tedy sčítají, není to, že byste, vlastně ty, co postoupí z toho první kola, začínali tady od nuly, ale to, co dostanete k tomu ústním kole, tak pak k tomu se vám přičtou teda z toho písemného. Tak, tolik jsem, to tak proběhl, protože jsem nechtěl vás, tady zahltit informacema. Je-li nějaká otázka teď hned? Ano? A ty specializace chápu správně, že teda, člověk si musí vybrat nějakou specializaci, že není žádná jako obecná sociologie na magistrát? Ne, ne, musíte si vybrat, ale můžete jako změnit, ale ne, nemáme, jako bychom měli, no. To jsme zrušili, protože právě to bylo tak nespecifické, že jsme i těžko vysvětlili studentům a taky nám to přišlo, že vlastně by to bylo dost povrchní, protože bychom učili, je lepší, když tam vlastně se sejdeme, nějaký, třeba máme silnou politickou sociologii v tom, že tady dělají lidé, kteří se orientují podobným směrem, takže mají takovou jakoby, ne skupinu, že by přímo byl nějakým týmem, ale že je možný vlastně udělat ten profil tak, že oni se doplní a že pak, když vyjdete z té politické sociologie, nebo i z té antropologie, nebo i z toho, z té meteorologické, že máte do jisté míry kompletní, profil. Zatímco, když bychom dělali sociologii, tak by vycházeli tak různý jako ani kočka, ani pes. Ne? To je ten důvod, proč máme ty specializace. Že můžeme říct, že ten náš absolvent je v tom daném, v té dané věci vyprofilován. Tak pokud není teď dotaz, tak já bych dal slovo Kůžině, aby řekla, jak to vidí tady ona. Děkuji za předání slova a popřála bych vám všem dobré odpoledne. A něco vám teda teď v krátkosti řeknu o tom, jak já to vidím jako student a vlastně co můžete vy čekat od toho, když si řeknete, že budete chtít studovat magisterský obor na ISS. A teda ještě, abych se představila, tak jak už pan docent říkal, tak já jsem Božena Smrčková a v současné době studuju aplikovaný výzkum a meteorologii, teda tohleto zaměření. A nejdřív bych určitě chtěla říct, že pro mě bylo strašný pozitivum to, že jsem si mohla vybrat právě z té specializace, z těch tří specializací, které tady byly už předem představený. Protože přece jenom, když se řekne sociologie, tak je to docela obecný a můžete si jako říct, že potom si to vystudujete, tak nebudete zase až tak vyprofilovaný, což už tady taky zaznělo. Ale vlastně v rámci toho, když si vyberete tu specializaci, tak už máte docela jasně daný směr, nebo aspoň nějakým způsobem tam máte daný mantinely, kam byste chtěli v budoucnosti třeba směřovat i v profesním životě. Takže to pro mě bylo určitě jako velký plus. A k tomu ještě bych si chtěla trochu s vámi podělit o svoji zkušenost, jak já jsem si vybírala tu specializaci, protože přece jenom máme tady ty tři. Takže když si nevíte úplně rady a nemůžete se rozhodnout, co si vybrat, tak za mě je určitě fajn se podívat do Karolínky, do toho studijního programu, kouknout se, jaký tam jsou povinný předměty, povinně volitelný a volitelný a říct si, co mě tak bavilo na tom bakaláři, jestli to byly spíš předměty, které byly zaměřené na ten kvalitativní výzkum, nebo spíš předměty, které se zaměřovaly na nějakou datovou analýzu a statistiku, anebo právě třeba ta politická sociologie. A když si na tohle to kouknete, tak si třeba řeknete, jo, tak třeba v mém případě mě bavila právě spíš ten datový management, ta statistika, takže jsem šla tou cestou toho aplikovaného výzkumu.
Ale zároveň je docela fajn říct, a myslím, že tím i trochu odpovím na tu otázku, která tu zazněla, že sice teda nemáme úplně tu obecnou sociologii, ale nemáte tam úplně pevně daný mantinely v tom, že musíte studovat jenom tu statistiku nebo teda tou analýzu, ale můžete si prostě zvolit nějaký povinně volitelný předmět, který se bude třeba týkat té politické sociologie, což já jsem teda měla, mě politická sociologie jako docela zajímá a popisovat mě ty média mě zajímá i mimo teda tu datovou analýzu. Takže jsem sice měla ty povinné předměty, které se týkají ty mojí specializace, ale mohla jsem se zaměřit i na něco jiného, co jsem třeba chtěla. Další věc, která je určitě dobrá v rámci tohoto navazujícího magisterského studia je, a pan docent už to zmínil, jsou ty výzkumné kolokvia, protože vy vlastně v rámci toho studia si můžete zvolit na každý ten semestr výzkumné kolokvium. Na začátku toho semestru vám přijde nějaký seznam aktuálně probíhajících výzkumných projektů na FSV a vy si řeknete, do čeho byste se chtěli zapojit a můžete potom vlastně být aktivní člen v tom výzkumném týmu, zjistíte, jak ten proces to funguje, ta komunikace, zkusíte si vlastně nějaký dílčí činnosti, které s tím souvisí, třeba můžete sbírat data, myslím, že v rámci jednoho toho projektu jste mohli vést focus groups, nebo naopak potom můžete analyzovat data, já jsem třeba analyzovala data pro DAMU, protože DAMU vlastně spolupracovala s FSV, takže tam měla nějaký kvalitativní výzkum, já jsem to potom analyzovala. Dostala jsem za to vlastně i nějakou finanční odměnu, takže ne vlastně ty zkušenosti, ale můžete za to dostat i nějakou finanční odměnu, což je vždycky motivace, aspoň taková podprahová podle mě. No takže to je určitě jedna věc, kterou jsem chtěla zmínit a další taky, že vlastně v rámci toho navazujícího magisterského studia už to není tak jako na tom bakaláři, že teda jenom píšete nějaké seminárky, testy, anebo máte nějakou ústní zkoušku, ale můžete vlastně právě i vy sami přispět do toho chodu té fakulty tím, že se zapojíte buď to do těch výzkumných programů, anebo i můžete vlastně pomoct vyučujícím vést semináře. Přičemž teda já jsem měla možnost vést vlastně dva semináře v rámci pro bakaláře, byl to empirický výzkum a potom ještě analýza dat SPSS. Takže jestli chcete, tak vlastně se můžete takhle do toho zapojit, což mě třeba určitě jako introvertovi dalo zkušenosti s tím, jak vlastně mluvit před publikem delší dobu, nebo třeba i co se týče nějaký organizace práce, interagování s těma studentama. Prostě si vlastně zkusíte nějakou druhou stranu té mince, nejenom, že tady vlastně sedíte za tu lavicí, ale i jste za tu pomyslnou katedrou a vysvětlujete třeba něco, co vás baví a zajímá, což si myslím, že do toho profesního života může nějak přispět. Zároveň teda taky můžete v rámci toho studia pracovat. Já jsem vlastně pracovala pro jednu agenturu na výzkum veřejného mínění. Bylo to úplně v pohodě, dalo se to skloubit s tím studiem. A i vlastně v rámci toho, když budete pracovat, tak si to můžete zohlednit v kreditech, protože si můžete zapsat předmět výzkumná praxe, dostanete za to nějaký kredity. Stejně tak teda dostanete kredity i za to, když budete učit ty bakaláře, tak nejen, že tam máte zase nějakou finanční odměnu na konci semestru ve formě stipendia, ale i můžete si taky zapsat nějaký předmět v rámci kterého potom za to dostanete to kreditové ohodnocení, což já určitě beru jako velmi pozitivní, protože vás to podporuje nějakým směrem a motivuje vás k tomu, abyste pracovali při tom studiu, protože potom vlastně bude pro vás třeba jednodušší se uplatnit někde konkrétně, když budete třeba někde na stáži, tak potom vlastně po ukončení toho studia pro vás bude jednodušší si tam třeba najít stále místo nebo tak. No a jako poslední věc, co jsem chtěla zmínit, tak je teda Erasmus a to vlastně jak celkově se ISS staví k tomu, abyste chtěli třeba vycestovat do zahraničí, tak nejdřív je teda určitě, a pan docent Hájek už to nějakým způsobem zmiňoval, je pravda, že v rámci toho oboru můžete mít předměty jak v angličtině, tak v češtině. Upřímně musím říct, že teda v rámci toho magisterského oboru je těch předmětů v angličtině o dost víc, nebo aspoň na tom našem aplikovaném výzkumu, než bylo na bakaláři. A tam se právě můžete potkat i s těma erasmákama a jestli si nejste jistý ohledně toho, že vy sami chcete vycestovat, tak si jich můžete zeptat, jak to vidí oni, jestli to prostě pro ně bylo prospěšný a tak. A zároveň taky jako poznáte lidi z jiných zemí, kultur, a což jako pro sociologie je vždycky zajímavý, že jo? Takže i nejen k tomu, kde byste to chtěli vycestovat, ale jenom prostě tak se zájmu, je to fajn. A pak, když teda opravdu už si řeknete, že chcete vycestovat, tak to určitě ISS podporuje. Máme vlastně v rámci e-mailu nám chodí pořád nějaké možnosti, kam bychom mohli vycestovat. A taky když už se tomu rozhodnete, tak já jsem se třeba bála, než jsem vycestovala do Holandska, že tam bude jako strašný problém s papírováním a s tím, jestli se mi
uznají předměty, potom neuznají. A nakonec to vlastně bylo úplně v pohodě, že sice jsem musela teda vyplnit něco před odjezdem a po odjezdu, ale bylo to vlastně ve výsledku mnohem jednodušší, než jsem čekala. A měla jsem možnost vlastně v rámci toho Erasmu se podívat na to, jak funguje nějaká jiná fakulta, že existuje i něco jiného než SIS a Moodle. A taky vlastně se tam můžete i zapojit i na té zahraniční fakultě do nějakých výzkumů. Já jsem tam teda pomáhala sbírat vlastně data na jeden kvalitativní výzkum a bylo to fajn prostě, protože za prvý si zlepšíte jazyk, to prostě musíte prostě mluvit těch 6 měsíců, co tam jste v angličtině, němčině nebo francouzštině, podle toho, co si vyberete, což jako slycháte pořád, ale taky i když jste třeba aktivní a nejenom řešíte prostě třeba ty předměty, tak si můžete zapojit i do chodící fakulty, což si myslím, že je určitě fajn, že zjistíte, jak to funguje i někde jinde, nejenom vlastně tady na Karlovce. No tak jo, to je za mě zatím asi všechno. Jestli máte nějaké dotazy, tak se můžete určitě zeptat. Nějaké aspekty, abyste řekla jako Bento studia se ho nevíte jako negativně, máte se, co se jako Bento studia jako nelíbilo? Jo, zamyslím se, určitě. Tak jsou jako třeba nějaký předměty, ale tak to prostě záleží asi na vás a na vaši nějaký jako osobní preferenci. Třeba víte, že v rámci toho bakalářského studia jste měli nějaký předměty, které vás tolik neoslovily, protože já nevím, třeba tím tématem nebo tak. A jako třeba jste si měli docela velké očekávání od toho předmětu, ale nakonec se z toho vyklubalo něco, co potom bylo i na tom bakaláři. Že vlastně já jsem teda studovala sociologii, sociální politiku, a v tom jsem se teda přihlásila na ten navazující magisterský obor. A je nutný říct, že prostě jsou tam nějaký předměty na té sociologii aplikovaný výzkumu, který v podstatě mají za funkci to vlastně dát tu teorii i těm lidem, kteří nebyli předtím na tom FSB. Takže se tam prostě znova se setkáte s nějakým modelem a laborace a s těmahle věcma, protože je potřeba, aby i ty lidi, kteří předtím na tom bakaláře byli někde jinde, tak aby měli nějakou jednotnou znalost. Takže setkala jsem se tam s pár vlastně kurzama, který byly o tom, co už jsem vlastně řešila na tom bakaláři. Tak to bych viděla jako nějaký mírný negativum, zase na druhou stranu opakování je matka moudrosti, takže no. Ještě nějaká otázka, když tak. Já bych tomuhle řekl k negativům. To, co já jsem se setkal vlastně s negativem, ten platí obecně hlavně pro ty, co jsou mimo Karlovu univerzitu. A to je náš studijní systém SIS. To je negativum, protože to je takový moloch, který prostě nás s námi žije, ale my ho potřebujeme a nutí nás dělat věci, které my bychom jinak nedělali, nebo které komplikuje věci, které by mohly být jednodušší. To je něco, co je tam negativum, to se musí říct. A pak druhá věc bych řekl, že je taková nejistota. Jako garant toho programu se setkávám s tím, že někteří studenti na konci prvního ročníku si říkají, za mnou přijdou a řeknou, no co já budu? Prostě pořád, jako už jsem absolvoval nebo absolvovala nějakých 8 předmětů a pořád nemám představu toho, čím budu, jako bude moje uplatnění. Tak to je negativum, ale to souvisí s tím oborem, že ten obor sociologie je opravdu široký a i když my profilujeme, tak pořád, když někdo získá ten přesný profil, já nevím, jestli přesně víte, co vy budete dělat po studiu, jako no, kam budete, na jaké místo. Já už jsem to měla promyšlený jako předtím a vzhledem k tomu jsem říkala, že už jsem pracovala v nějaké té agentuře pro výzkum veřejného mínění, tak vím, jako kam se chci ubírat s tím směrem, takže pro mě to není zase takový problém, ale to je přesně proto, že já jsem nechtěla být v téhle nejistotě, takže už jsem se jako zařídila předem, že i třeba mimo to studium jsem si zařídila nějaký stáže, vyzkoušela jsem si pracovat třeba v Národním ústavu duševního zdraví během bakaláře a řekla jsem si, jo, tak tohle to není asi úplně cesta pro mě. A pak jsem si právě vybrala třeba ten výzkum, tu agenturu pro výzkum veřejného mínění a tam jsem si řekla, že jako je to něco, co bych chtěla dělat, že se tam jako hodně uplatňuje ta metodologie a tak. A vlastně skloubila jsem to potom s tím studiem. Takže podle mě to není jenom o tom pasivně chodit na ty přednášky, nebo se třeba i zaměřovat, nebo si prostě třeba i vybírat ty projekty, které na FSB jsou, tak aby to potom vyhovovalo tomu, co vy chcete dělat. Jako, musíte si to rozmyslet vy, co chcete dělat, protože v rámci té sociologie i víc směrů, kterýma si můžete dát, vy jste teda jako ty specializace, které tam jsou.
A když si to vy sami nějakým způsobem ujasníte, tak to podle mě potom je v pohodě, ale je to na vás, no, trochu v tomhle tom případě. Překladu. Je to tak. Tak my už pomalu předáme slovo druhému oboru. Tak děkujeme za pozornost, jinak najdete mě na e-mailu hajek@zavináč.cz, takže pokud budete mít nějaké dotazy, tak rád na ně odpovím. Děkuji moc za slovo. Představím se, jmenuji se Eliška Vychudská a jsem garantkou oboru veřejná a sociální politika tady na ISS a máme na sebe celou půl hodinku, než přijde další institut se svými vlastními vstupy. Co vlastně studium veřejné politiky je? Je multidisciplinární. Máte-li nějaké zázemí v ekonomii, politologii, sociologii, případně i psychologii, nějaké společenskovědní disciplíně, tak jste šití vlastně na míru tomu studovat veřejnou a sociální politiku, protože ten obor kloubí všechny tyto disciplíny do sebe. A tím, jak je multidisciplinární, tak není úzce profilovaný a spíš vás vybavuje k nějakému nalezání inovativních řešení, něčeho, co jsou nějaké aktuální společenské výzvy. Máme jich celou řadu a právě veřejná politika je obor, která ty celospolečenské výzvy může řešit přes nějakou oblast veřejné politiky. Co se naučíte? Já jsem vypíchla to, co zmiňují naši absolventi ve svých komentářích a diskusích k tomu oboru, co tady zažili. Někteří říkají, že jsme naučili hledat řešení podložená důkazy. Veřejná politika musí být založena na důkazech, nesmí být založena na nějakých dojmech a emocích, ale založena skutečně na důkazech. Byli jsme schopni naučit je efektivně komunikovat, činit klíčová rozhodnutí či pracovat v týmu. Někdo, nějaký absolvent řekl, že vychováváme unikátně přemýšlející lidi. Takže nevychováváme ekonomii, čisté ekonomii, či čisté sociologii, či čisté politologii, ale skutečně se snažíme jít do šířky, udělat vám velký přehled v nějaké oblasti veřejné politiky, o kterou se zajímáte a udělat vám k tomu dobré podloží pro vaši další kariéru. Společenský význam veřejné politiky chci ilustrovat tady na tom obrázku veřejných výdajů, které za posledních 100 let opravdu enormně narostly. Švédsko, Německo, Českou republiku a Spojené státy americké jsem vypíchla, a ať je to USA nebo Švédsko, nebo my někde ve středu, tak prostě veřejná politika je velmi významným sektorem hospodářství, ale to nejenom ve veřejných výdajích, kde vyloženě přímo říká, co se bude dít, a to procento toho dění ve společnosti opravdu je enormní, ale veřejná politika ještě navíc ovlivňuje, co se bude dít i v rámci toho, těch dalších sfér, jak se vám bude v tom konkrétním státě žít. Takže veřejná politika ovlivňuje všechno možné od vzdělávání, zdravotní péče, život v seniorním věku, obranu. My se hlavně u nás na katedře zabýváme těmi politikami, které jsem tady vypsala. Na všechno vlastně naši absolventi psali nějaké absolventské práce, zabývali se těmito tématy v rámci našich seminářů. Máme konkrétní semináře, které jsou zaměřeny na ta témata, většinu těch témat, které tady vidíte. Takže vlastně to, co je u nás silné, čím se můžete zabývat, tak je zde vypsáno. Co jsme v současné době hodně rozšířili oproti tomu, jak jsme byli profilovaní v minulosti, protože v minulosti jsme byli profilovaní hlavně na sociální politiku, zdravotní politiku, rodinnou politiku, vzdělávací politiku a podobně, tak jsme se hodně obuli do environmentální oblasti v současné době. Běží nám tady velký projekt, kdy máme zafinancováno z Národního plánu obnovy rozšíření našeho programu o environmentální modul studia. Tady je jenom taková ochutnávka toho, co běží v současné době. Jenom pár předmětů, ale ono toho bude běžet mnohem víc.
Celkem jsme si řekli, že otevřeme 17 nových předmětů toho environmentálního modelu, který má přesah i do sociální sféry. Všechno se to týká toho, jakým způsobem životní prostředí dělat tak, abychom jako společnost prospívali dlouhodobě, aby to mělo takové sociální dopady, které nám nepoškodí zájmy nějakých třeba sociálně slabých obyvatel. Takže toto se u nás v současné době rozbíhá a hodláme s tím dále pokračovat i do budoucna. Kam vlastně vy jako absolventi naši následně můžete směřovat? Do jakých oblastí? Co může být vaše zaměstnání, když od nás odcházíte? Velmi mnoho našich absolventů volí pozici vysoce postaveného úředníka v rámci veřejného sektoru na ministerstvech. To je poměrně oblíbené, nicméně rozhodně ne jediné, co můžete potom dělat. Ten vysoce postavený úředník vytváří nějaké koncepční vize, může nějak ovlivnit politiku právě z této pozice a skutečně naši absolventi se hlavně uplatňují v těch centrálních orgánech veřejné správy. Spousta našich absolventů míří do neziskového sektoru na pozici analytiků, ale máme i spoustu pozic obsazených v rámci soukromého sektoru. Můžete být analytikem a konzultantem v poradenských službách. Nebude to tedy pravděpodobně výrobní podnik, ale budete prostě zaměstnání v poradenských službách. Ono těch poradenských služeb pro veřejný sektor je strašně moc. A já konec konců, ač tady garantuji ten program, ač jsem v současné době akademický pracovník, tak jsem vlastně v rámci svého vlastního života prošla také soukromým sektorem přesně na takové analytické pozici pro veřejný sektor. Veřejný sektor je obrovský, poptávající a i velké firmy, nebo i malé, velké i malé firmy, prostě veřejný sektor využívá k nějakým konzultačním službám. Takže i ta firma, ve které jsem prošla já, tak právě se orientovala na veřejný sektor jako svého zákazníka, kdy jsme radili, jak se co má dělat. Dělali jsme nějaké analýzy, evaluace nějakých programů a podobně. Takže to je také poměrně běžná potom cesta, kterou se můžete vydat. A nebo můžete být výzkumníkem, kdy vás vybavíme metodologií výzkumu a vy potom jedete na dráhu doktorátu a dál. Naši absolventi již během studia vlastně musí spolupracovat s nějakými institucemi z praxe. Máme povinnou praxi. Tady jsou nějaká loga těch spolupracujících subjektů. Hodně máme subjekty z centrálních orgánů veřejné správy. Tam chodí naši studenti velmi, velmi rádi, ale velmi relevantní jsou i samosprávy a příspěvkové organizace těch samospráv, jako například Pražský inovační institut v Technově. Hodně máme zájem ze strany studentů o neziskový sektor, takže tady máte nějaká loga, kam naši absolventi nebo kam naši studenti ještě za studijní let chodí na praxi a máme tady nějaké vypíchnuté z komerčního sektoru. V rámci našeho studia klademe důraz na vaše možnosti zapojit se nějakým způsobem do studia s mezinárodním rozměrem. Jednak nabízíme pestrou nabídku kurzů v angličtině a pokud se k nám vydáte, tak budete mít i, myslím, tuším dva, jestli jsou vyloženě povinné kurzy v angličtině, které budete absolvovat, takže se anglicky naučíte. Nicméně máme i kurzy, kde máme hostující profesory ze zahraničí, a jsme velmi rádi, když naši studenti odjedou do zahraničí v rámci Erasmus+. Máme spoustu, stejně jako katedra sociologie, tak vlastně můžete vyjet také do zahraničí a my to jenom podporujeme. Karlova univerzita obecně má silné zázemí pro nějakou mezinárodní mobilitu.
Takže v tomhle tom směru si myslím, že tady vám bude dobře, pokud mezinárodní rozměr univerzity chcete využít. Mám tady slide, aby to nebylo pro vás tak abstraktní, kam byste se vydali. To jsou mý kolegové z katedry, se kterými se budete setkávat během studia, když se vydáte touto cestou. Vybrala jsem jenom ty, kteří mají některý z povinných kurzů, ale jinak by se mi sem samozřejmě počet těch lidí vůbec na ten slide nevešel, takže to je jenom takový omezenější výběr. Pokud byste se chtěli víc dozvědět od našich absolventů, co je obor veřejná sociální politika, co od něj můžete čekat a kam vás posune a co vlastně oni dělají, tak máme svůj podcast, ve kterém už to probíhá, myslím, něco přes rok. Postupně natáčíme rozhovory s některými z absolventů. V současné době tam máme to nové video Martina Hromádkova, analytička z Deloitte, naše absolventka Tomáš Flígl, který je takovou pravou rukou bývalého ministra školství a teď předseduje Národního akreditačního úřadu Plagy. Tomáš Flígl je vlastně ředitel kanceláře ministra v současné době. Jitka Klánová, ředitelka sociálních služeb v neziskové organizaci Armáda spásy. Náš absolvent Richard Kokeš, který si založil vlastní soukromou společnost konzultační právě ve vztahu k veřejnému sektoru, která se jmenuje Google a další. Tady máte ty naše absolventy na obrázku, takže pokud budete mít chuť, tak je dobré si poslechnout vlastně, jak oni to vidí a uvidíte, kam by směřovala jejich cesta, co můžete dělat i vy. Jak se u nás budete cítit? My si myslíme, že velmi dobře. My jsme obor, který je relativně malý, takže máme takovou přátelskou rodinnou atmosféru a ke studentům osobní přístup. Myslím si, že je za ten první rok dobře poznáme a potom jim můžeme dobře poradit třeba co se týče praxe, co se týče zaměření diplomové práce a tak podobně. Co jsme zavedli nově, je seznamovák na začátku prvního ročníku, aby i ti, kdo přijdou odjinut a vlastně to prostředí neznají a neznají tady ani nohu, tak aby se poměrně rychle zorientovali a bylo jim tady dobře hned od začátku. Podmínky přijímacího řízení na náš obor se drobně liší od toho, co má sociologie. My máme jednokolové ústní přijímací řízení. Zdůraznila bych, že pokud jste tady z jiných univerzit, tak my vítáme i absolventy bakalářských studiů z jiných univerzit se společensko-vědním zaměřením. V rámci toho ústního přijímacího řízení si s vámi popovídáme o tom, proč k nám chcete jít, podíváme se na váš odborný profil, co máte za sebou, popovídáme si ohledně vašich obecných znalostí veřejné politiky jako oboru a jako sociální praxe, tedy toho, co společnost dělá. Rádi bychom se dozvěděli o motivaci ke studiu a chvilku s vámi pokomunikujeme v angličtině na nějakou otázku, kterou my vám sdělíme, abychom posoudili, jestli jste schopni porozumět tomu, co říkáme a nějak na to odpovědět. Co se angličtiny týče, očekávaná znalost angličtiny je schopnost porozumění mluvenému slovu, protože s vámi někteří naši vyučující budou komunikovat v angličtině, a porozumění odborným textům, protože si budete něco načítat také v anglickém jazyce. Přece jenom mezinárodní literatura je něco, co by měl magisterský student zvládnout a načíst, aby skutečně získal fundované znalosti od těch nejlepších expertů prostě na obor, ve kterém studuje, což je v našem případě veřejná a sociální politika. Myslím si, že tím je z mé strany to úvodní slovo kompletní. Máte-li teď nějaký dotaz na mě? Ano,
Já bych se chtěl zeptat, jak se připadá nějaké ty oblasti veřejných politik nebo veřejné politiky a že na některé se klade větší důraz, na některé třeba ani nejsou nějaké ty semináře, tak jestli byste dokázala říct, na které... Ano, ty nejsilnější vlastně oblasti, které my tady máme, tak je to nějaký klastr kurzů, který se vztahuje k sociální politice a k tomu se vztahují, abych na něco nezapomněla, jo, ale rodinná politika, zdravotní politika, ta čistě sociální politika, politika zaměstnanosti, teď možná, jestli Jaroslave mě ještě doplníte, když tak doplňujte, to je taková silná noha naší katedry. Další silná noha, velmi dlouhodobě silná noha je vzdělávací politika a politika vědy a výzkumu, dejme tomu, že to takto dám do tohoto klastru, kdy spoustu našich absolventů se vzdělávací politikou zabývá a na to ty kurzy tady máme. My teď jsme ve fázi, kdy ten obor reakreditujeme a stavíme si zázemí i proto, aby tady vznikla specializace vzdělávací politika. Ale protože ta akreditace trvá velmi dlouho, tak to vám v současné době nemůžu nabídnout. No a co skutečně se stává, ale hodně silnou nohou na naší fakultě je právě ten environmentální modul, který, když byste se zeptali někoho před 5 lety, jestli se tady můžete zaměřit na environmentální politiku, tak byste se nedočkal nějaké úplně pozitivní odpovědi, ale teď skutečně tohle tady teď zavádíme. My tam potom máme i něco jako politika vězeňství. Třeba jsme otevřeli kurz, který se vyloženě týká vězeňské politiky. Jo? A takových kurzů my otvíráme relativně dost a teď vám všechny nevyjmenuji. Pokud byste se chtěli podívat, obecně, teď to nemluvím jenom o tom našem oboru, ale obecně o všech oborech, včetně oboru sociologie nebo jiných, podívejte se na to, co nabízíme, jaké kurzy nabízíme, se podívejte do Karolinky. Když si dáte do vyhledávače Karolinka, do toho v tom vyhledávači si dáte Karolinka FSV, dáte si tam nějaký obor, který vás zajímá, ten magisterský, tak vám vyjedou všechny kurzy, které jsou aktuálně v nabídce. Třeba ten environmentální modul zatím celý v aktuální nabídce nemáme, protože ho postupně rozjíždíme, takže příští semestr bude prostě další balík kurzů a další semestr prostě bude další balík kurzů a tak dále. Ale takže to tam neuvidíte ještě, jo, v dostatečné míře. Ale ty jiné kurzy to tam už uvidíte nyní. Vím, že jsem tam měla energetickou politiku. Ta se hodně vztahuje k tomu klastru environmentálnímu a ta energetická politika s tím hodně souvisí. Jo? Ale vy v rámci seminářů, takhle, na kurz energetická politika tam nenajdete. Ale v rámci seminářů my chceme, aby se studenti orientovali na téma, které je jim blízké. Takže se může stát, že do těch seminářů veřejně politických prostě budete moci zpracovávat téma i energetická politika, ač ji nenabízíme jako konkrétní předmět. A budete se moct potom na jakoukoliv veřejnou politiku orientovat v rámci diplomové práce. Takže vlastně to není úplně omezené na to, co nabízíme explicitně v rámci těch našich kurzů. Jo? A těmi semináři jste myslela jakoby u povinných kurzů, co jsou semináři jako k těm přednáškám? No. My tady máme velmi oblíbený kurz je analýza a tvorba veřejných politik a tam se studenti zaměřují na téma, které je jim nejbližší, vlastně tu teorii, kterou pro tu analýzu a tvorbu politik postupně vstřebávají, tak ji hned zakomponovávají do toho svého tématu. Jo? Takže ne, že by někdo, kdo chce dělat něco, dělal prostě úplně něco jiného, ale prostě snažíme se, aby ten student byl co nejblíž tomu tématu, který potřebuje. Tak, ještě nějaký, možná další dotazy nechme na později a předám slovo Jardovi, který u nás studuje, aby vám krátce pohovořil, než přijde IPS nebo nějaký další institut o tom, jak se mu u nás studuje. Tak já děkuji, paní docence. Já bych vás chtěl rád i za studenty veřejné a sociální politiky, pro studenty katedry veřejné a sociální politiky přivítal tady u nás. Já bych vypíchl pár takových bodů, kterých já si na tom programu, na tom oboru nejvíce vážím.
Co už tady vlastně zaznělo, ale já bych to rád ještě zdůraznil, je ta velká rozmanitost těch kurzů a ta rozmanitost těch zaměření, ta rozmanitost těch cest, kterými vy samozřejmě můžete vydat, pokud si vyberete ten náš program. Vím, že třeba spousta jako mých spolužáků, posledních kolegů, já sám, jsme vlastně, když jsme vstupovali na ten program, si nebyli úplně jistí, jaký ten obor, jaká ta oblast by nás vlastně zajímala. A tenhle program umožňuje, zvláště v tom prvním roce, skutečně si jako nabrat ty předměty, vyzkoušet si, co mě baví, co by vás zajímalo. A ti odborníci vlastně tady na fakultě působí ze všech možných oblastí a skutečně jsou to lidé, kteří mají zkušenosti z praxe a je možné vlastně tu svoji cestu poměrně jako dobře najít. Ať už vás to se zajímá migrace, vás zajímá životní prostředí, zajímá vás rodinná politika, sociální politika, skutečně jako ty, těch možností a těch cest je spousta a je na vás, kterou z nich si vyberete. Paní docentka o tom už mluvila, ale já zase bych to rád ještě teda zdůraznil, protože už z dnešního pohledu si vlastně myslím, že to je jedna z těch nejdůležitějších věcí a to je to jako velice přátelské prostředí, přívětivé prostředí, ta přívětivá atmosféra, která na fakultě a na katedře sociální, veřejná sociální politiky vládne. Ono se to nemusí zdát z začátku, ale ono skutečně je jako důležité to, že je možné se domluvit, je možné jako najít nějaké cesty, když máte třeba nějaké problémy, nebo máte třeba zaměstnání už k tomu studiu. Tak nikdy se mi nestalo, že by prostě problémy nebyly jako řešitelné, nebylo možné nějak komunikovat a nebylo možné najít nějakou jako cestu, která by vyhovovala všem stranám. K tomu pracovnímu zaměření nebo k těm pracovním příležitostem. Paní Cetka mluvila o tom, že naši absolventi mají vlastně poměrně jako široké spektrum těch míst, kde se mohou uplatnit. A bych to možná dodal, že vlastně už i studenti mají poměrně široké spektrum těch míst, kde mohou najít nějaké uplatnění. Já a řada mých spolužáků už dneska během studia studujeme, přesně jak říkala paní docentka, nacházíme to uplatnění například v té veřejné správě, konkrétně například na těch ministerstvech v té státní správě. Ono se to může občas dát, no jako když se o někom řekne, že to je úředník, tak to má takové jako negativní konotace. Představíte si štosy těch papírů, kterými si probíráte a kulaté razítko, ale ono to tak v praxi dost často nebývá. Zvláště těch ministerstvech, skutečně v té centrální správě, ta práce je dost často jako velice zajímavá. Vy jste vlastně přímo v tom centru toho dění, přímo v tom centru toho, kde ta politika skutečně vzniká, můžete být u toho a jako troufnu si z vlastní zkušenosti říct, že to je jako i zábavné a jako zajímavá, skutečně zajímavá práce. Ale moji spolužáci nacházejí vedle teda těch neziskových organizací, kterých mluvila paní docentka a samosprávy například nacházejí uplatnění třeba v médiích. Jedna naše spolužečka vlastně dneska pracuje v médiích a pokrývá tam to sociální téma, kterým se věnovala tady na fakultě a využívá vlastně ty své znalosti, jako i v těch médiích například je to uplatnění poměrně velké. Co je takovou výhodou, už si trochu říct, ten program už existuje nějakou dobu a podařilo se mu si vlastně vybudovat jako poměrně dobré jméno v této oblasti. To znamená, když někam přijdete na ministerstvo, řeknete, že jste z oboru veřejná sociální politika, tak jako už to trošku jako otevírá ty dveře, už se jako ty příležitosti otevírají. Z těch pracovních příležitostí, co považuji já taky za velkou výhodu tohoto programu, nebo celkově toho oboru veřejné politiky, který je poměrně mladým oborem, je to velice široké spektrum jako pro výzkum. To si myslím, že budete moc ocenit už vlastně v okamžiku, kdy se budete vybírat téma diplomové práce a poměrně záhy zjistíte, že vlastně těch možností, těch jako neobrácených kamenů je v tomto oboru velká řada a vlastně můžete se skutečně vydávat jako různými cestami a ti odborníci tady na té katedře jsou a pomohou vám vlastně se věnovat tomu, čemu chcete. Já věřím, že třeba řada z vás, podobně jako já, se teď možná rozhoduje, já jsem se takhle rozhodoval před 2 lety, jako možná sociologie, možná politologie, možná ekonomie, tak jako pokud se nacházíte jako v této situaci a chtěli byste třeba využívat všechny ty poznatky, nebo poznatky ze všech těchto oborů a chtěli byste zároveň ty poznatky nějakým způsobem přenášet do té praxe, tak si myslím, že je pro vás veřejná sociální politika určitě skvělou volbou. To je takhle za mě asi všechno. Máte někdo nějaké dotazy a také rád odpovím určitě. Moc děkuju. Já možná ještě k tomu dodám, jak jsme se tady bavili o těch pracovních příležitostech, tak v rámci naší katedry funguje něco jako Legit Lab také. Jeden spolupracovník má něco, čemu říká legitimizační laboratoř, kde schání studenty, kteří by s ním chtěli spolupracovat. Takže je to další možnost nějakého pracovního uplatnění v rámci studia, které se vztahuje k tomu oboru veřejná a sociální politika pro vás přímo
u nás na katedře. A možná na Jaroslava trochu prásknu, že také vlastně se zapojil do nějakých pracovních aktivit v rámci naší katedry. Že jo, je to tak. Kdy někteří naši studenti také vyučují vlastně v rámci bakalářského studia tady na fakultě bakaláře. A domnívám se, že je to skutečně dobrá zkušenost. Tak je to skvělá zkušenost. Přitom se člověk, skutečně člověk naučí tu věc vlastně a vždycky, když potom musí vysvětlit někomu dalšímu. Tak jo. Máte nějaký dotaz poslední, protože přeci jenom bychom měli nechat prostor, aby se posadil další institut. Jestli ne, moc vám děkujeme a budeme se těšit případně na výročí. Děkuju moc.